máš rukavice, kde máš šetici? Vítr mi je vzal. Já hlubák běžím a o tebe se vůbec nestarám. Musíme je najít, nebo zmrzneš. Sobe, nezastavuj. Víš, že nemáme čas, běž dál. Sobe, prosím, mi nezastavuj. Už to není daleko. Jsme tady, Gerdo. Jsi skoro u cíle. Tvůj Kaj na tebe čeká. Běž za ním. Je mi zima. Nezastavuj se, neohlížej se doprava ani doleva a běž. Běž. Tvé srdce tě dovede za Kajem. Nemůžu. Za hranice království Sněhové královny nesmím. Zemřel bych. Proč mi všichni jenom popouští? Neohlížej se doprava ani doleva a běž. Běž a mé přátelství tě bude hřát na věky. Neodcházej. Zůstaň se mnou. Jsem na všechno sama. Nemám rukavice. Jsi šikovný. Nikdo se ještě nedostal tak daleko. Viděla jsem na první pohled, že jsi jiný než ostatní. Speciál. Odpouštím ti, byl jsi velmi blízko. Co ti vy myslíte blízko? Je to hotové. Udělal jsem přesně to, co jste po mně chtěla. Možná špatně vidím, ale zdá se mi, že jeden kousek chybí. Ale kde je? Koukal jsem se všude. Schovala jste ho přede mnou, že já? Odřel jsem si kolena i ruce, znám každou skvrnu v téhle místnosti. Není tady. Je tady. Není. Proč to nemohu dokončit? Je ve mně. Já jsem ten poslední kousek. Jak se mám vysvobodit, když nemůžu dokončit zrcadlo? Nemůžeš. Jak ho mám ze sebe dostat? Jen jeden polibek. Jeden. Poslední polibek.